Strana 14, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu úloha A. Narýsujte úsečku KL tak, aby platilo délka úsečky KL rovná se 7 cm. Najděte střed této úsečky. Takže si uděláme náčrtek. Takže úsečka KL, takže úsečka KL, jeden krajní bod, druhý krajní bod, má mi délku 7 cm a já mám najít střed této úsečky, čili bod, já ho nazvu S, pro, které, pro který platí, že délka úsečky KS se musí rovnat délce úsečky. SL, to znamená, že úsečka KS je schodná s úsečkou SL. Tak, tohle je sice hezký náčrtek, vím, co mám dělat, ale teď by bylo fakt dobrý si ještě ukázat, jak budeme postupovat. Tak já si to tady budu postupně psát a do toho náčrtku si budu dělat další náčrty toho postupu. Takže já určitě za prvé musím začít tím, že narýsuji tu úsečku KL, takže délka úsečky KL rovná se 7 cm. Tak a jak se hledá střed? No, na předešlých videích jsme si to ukazovali, že se hledá pomocí dvou kružnic. Takže jdeme ty kružnice rýsovat. Takže kružnici K se středem K a teďka poloměr musí být větší než je ta polovina té úsečky. Takže musí být větší než ta délka KS. Než délka úsečky KS. Takže když to takhle vemu, tak to tady jenom takhle nějako odhadnu. Tak, to je část kružnice K. A druhé kružnice L, která bude, mít stejný po, která bude mít střed v bodě L, ale, co jsem chtěl říct, musí mít stejný poloměr. Úplně stejný poloměr. Čili tyto dva poloměry se musí rovnat. Takže tady to jenom načrtnu takhle, je to náčrtek, to je kružnice L. Tak a vzniknou mě průsečíky. Tady bod A, tady bod B, takže já si zapíšu, že narýsuji dva body, bod A, bod B. Potom tyto průsečíky protnu, nějakou přímkou P, takže za páté budu rýsovat přímku P, no a průsečík té přímky P a té úsečky KL je hledaný bod S. A to by měl být ten střed. Takže teď vím, jak mám postupovat. Mám náčrtek, mám postup rýsování, takže jdu do konstrukce. Tak a tady z náčrtku vidím, že budu potřebovat trošku víc místa. Takže si ho takhle udělám a začnu rýsovat asi někde tady. Takže co jsem říkal, nejdříve tu úsečku, nejdříve tu úsečku KL. Tak, krajní bod K, Přikládám nulu a měří tato úsečka 7, 7 cm. Tak, KL. A já si tady budu očkrtávat, co už jsem splnil. Takže mám narýsovanou úsečku a teďka kružnici K. Takže na to já potřebuji pravít, pravítko. Kružítko. Tak, a říkal jsem, že ten poloměr musí být větší než polovina. Takže ta je někde tady, takže ten poloměr té kružnice musí být někde až sem. Takže kružnice K má střed v bodě K, takže zapíchnu do bodu K. A kružítko, počkat, pěkně zapíchnu, tady by byl někde ta polovina, takže já to musím roztáhnout víc. Tak a teďka mi stačí Část té kružnice, jo, to jsem se dostal až dolů, mě to tam rýsuje, tak očkrtnu si, že jsem narýsoval tuhle kružnici, no a teďka s tím nesmím hnout, s tím poloměrem, ale přemístím se do bodu L, který je středem kružnice L, a narýsují kružnici L, tak a já jsem tady zapomněl pojmenovat kružnici K a ještě teda zrovna pojmenuji kružnici L. Kružítko už nebudu potřebovat. Vznikly, takže tady ještě si musím odškrtnout, že jsem narysoval tu kružnici L a teďka body AB. To je, jsou ty průsečíky těch dvou kružnic. Takže zde je bod A a tady dole ten průsečík druhý těch dvou kružnic je bod B. Tak, to máme tohle a teďka tu přímku, takže na to už zase potřebuji pravítko. Tak, přímku, která současně prochází obě, oběma body. Tak tady musím být hodně přesný, protože na tom záleží výsledek. Tak, zkusíme to. Rýsujeme přímku P. Jedem. Tak, máme přímku P. Tak, tadyhle si trošku zkrátím pravítko. Za chvíli ho budu potřebovat. Popíši přímka P a tady průsečík přímky P s úsečkou KL je bod S. A to by měl být ten hledaný střed. Takže přeměřím, jestli úsečka KL měřila 7 cm, tak k tomu středu by to mělo být, tak teď to pořádně narovnám, 3,5 cm. Já si myslím, že jsem rýsoval dosti přesně, že se mi podařilo narýsovat střed úsečky KL, no takže o tom napíšu zápis, takže bod S je střed střed úsečky K. L. Takže jak jsme postupovali? Nejdříve jsme si udělali náčrtek, potom jsme si řekli, jak budeme postupovat. Takový pracovní postup tam jsme očkrtávali, Při, když jsme dělali tu konstrukci, když jsme rýsovali konstrukci, no a na konci jsme napsali, co jsme, úsečky, chybí mi tady háček, jsme zapsali to, co jsme narýsovali. Takže tohle byla ukázka, ale záleží jenom na vás, jak budete přesní a jak se vám to povede.